Ale šikovná, teď šikovná, no počkat. My bychom se k sebe hodili, já se na vás dívám, no. Vy to máte na vrchu, já dole, vy bychom to srazili, jak vy... Ne, já už se nebudu rozvádět, buďte klidná. Ty rozvody, to je strašně drahé, člověče. To došla taká dětička za advokátem a říká, pane doktor, já se rozvedu. Ten můj jenom slope, karty hraje, děcek si nevšímá, no hrůza. A tady se jim tam, mladá paní, mám jednu otázku. A je vám aspoň věrný? Že věrný, pane doktor, to už vůbec ne, ani to poslední děcko není jeho. No, jak si to ustele, hned si tam druhý lehne, člověče? Zabavili 3 chlapy v hospodě doma hlupější babu, také chlapské řeči. Jeden říká, hoši, já mám doma tak hlupou ženskou, koupila 4 zimní pneumatiky. Michelinky, drahé jak stín, a my nemáme doma žádné auto. A druhý říká, no tak moja je hlupější, tak koupila 1000 sazenic a nemáme doma žádnou zahradu. A třetí říká, hoši, jak vás tak poslouchám, tak já mám doma nejhlupější ženskou, úplně nejhlupější. Představte si, koupila 50 prezervativů na dovolenou a já nejedu. No. A to je šťastný, jak je šťastný, no, tak to jsou také věci. Odkažte si. Když se to bude říct ze zadu, dobře. No, lepší ze předu, ale dobře, no. Ne, já jsem tady samozřejmě vzpomínal ten lanžot, tradice.